ten film se opravdu vyvíjel tak dlouho, nebo financoval, že Juliana mezi tím porodila 2 děti. Zuzana mi povedala na začiatku, že prosím ťa hlavne neotehotnej. A ja som teda stihla 2-krát. Ideální varianta. Děkuji. Hezký den. Zahajovací a závěrečné show bratrů Cabanů jsou jako snová jízda na horské dráze. Vizuálně omamné, nečekané, lehce bizarní, ale vždy strhující. Pan Bartuška se občas tak zarazí a říká, kuci, kdyby s tímhle někdo přišel z ulice, tak je rovnou vyhodím. Ale že jste to vy, tak vám důvěřuji. Režie, producent Arsiverzy, autor scénáře, kamery a režisér filmu Raději zešílet v divočině, pan Miro Remo. Chcel by som veľmi pekne poďakovať za možnosť v tejto dobe stále slobodne vytvoriť film, ktorý sa nebojí byť autorský. Zároveň on musí být taky psycholog a vzhledem k povaze těch režisérů bych řekl, že i psychiatr. Dámy a pánové, přichází pan Jiří Brožek. Můžu vám říct, že tenhle film jsem neviděl 40 let. Den s Karlovarským krajem a s městem Karlovy Vary. Střihačka, scénáristka, producentka a režisérka filmu Kino Jazeera, paní Gezde Kural. And you have to not forget that this is not a story from the past. This is happening right now.